večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, tak jsem se díval na inauguraci amerického prezidenta Baracka Obamy. To by tady vůbec nešlo. Přinejmenším ne struktura té inaugurace, začínalo to modlitbou. V Česku by to bylo nevyvážený, protože tady je většina nevěřících. Ty by říkali, že teda oni chtějí taky svůj prostor. Takže by muselo být 5 minut ticho třeba, nebo já nevím, co by bylo. V druhé větě Obama poděkoval Bushovi. To při stavu preferencí Bushe by většina českých politiků neudělala. Na co? Třetí věc, mluvila tam básnířka. V Česku by nešlo. Tady by byla považovaná za nekonkrétní idiotku. Bylo by toho hodně, co by nešlo, celý by to nešlo. A do toho tam stáli skoro prej 2 miliony lidí v -5 stupňovém mrazu. My naštěstí nemáme důvod chodit takhle vítat našeho prezidenta, protože my ho nevolíme. Ale ta šmelina, kterou vzniká český prezident, jak si posílají ty nábojnice a podobně, ta celkem člověka nenutí k tomu, aby chodil v mrazu někoho vítat. Čili je to otázka asi vztahu k zemi. Trošku jsem záviděl těm 2 milionům Američanům, že mají takový vztah ke svý zemi. Protože když jsem o tom přemýšlel, tak jsem si říkal, že tady má hodně lidí takový pocit, že Česko je území, který užíváme dočasně, než ho vyloupíme a pak půjdeme jinam. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Prosím vás, já jsem nedopatřením se dostal do takového ženského časopisu a tam jsem našel návody ženy, která radí ženám triky, jak zaujmout muže. Já vám je přečtu. Možná bude dobře, když se poslechnou i muži. Ráno v koupelně. Až se bude chlapík holit nebo třeba sprchovat, stoupněte si nahá mezi dveře a mlčky ho pozorujte. U snídaně. Sedněte si těsně vedle něj, jednou rukou se dobývejte do skořápky vařeného vejce a druhou dlaní svého milovaného ledabyle hlaďte po stehně. Cestou do práce. V plném autobuse si stoupněte před drahého, ale místo, abyste se k němu otočila čelem, přitiskněte se k němu zády a vrazte mu zadek do klína. V práci. Pošlete mu žhavou SMS-ku, ve které se ale přímo nezmíníte o sexu. Třeba to bílé tričko ti ráno seklo, už se těším, až ho večer svlíkneš. Chlapi zbožňují peprné narážky. Na večeři. Uvelepte se vedle přítele, upusťte na zem ubrousek a až se pro něj bude sklánět, nalehněte milému na klín. Pak nechte dlaň odpočívat na jeho stehno. Doma. Až se budete po vstupu do předsíně ohýbat k zipu nebo přesce bod, natočte se tak, aby vám milenec viděl do výstřihu nebo pod krátkou sukni. Tak žena radí ženám. Vypadá to, že chlap je svým způsobem vadný morče. A co láska, dámy? Tak to by bylo pro dnešek všechno. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Andrea Verešová. Dobrý večer, já vás vítám a děkuji vám, že jste přišla v požehnaném stavu, i když je to pro nás riskantní, pro vás samozřejmě víc, protože vy máte ten porod už někdy brzo, že jo? No. Naplánovaný. No, jsem na začátku 9. měsíce, tak je to celkom skoro, no. No ne, tak vy víte asi datum zhruba, ne? Mě dali 2 datumy, konec februára, února a začátek marca. Jeden no, je podle ultrazvuku a jeden podle dní. No tak jenom myslíte, že ten rozhovor bychom mohli stihnout, ne? Dúfam, že to zvládneme v zdraví a bez újmy. A ja mám pre prípad pre vás darček, taký malý, knižku o tehotenstve dieťaťa. Prosím vás. Prípad nejakej krízy a možno hodí. Já mám 4 syny, čili já jsem mohl něco takového napsat. No, toto je knižka môjho porodníka.
pána docenta Antonína Pařízka a on je priekopník v epidurálnej aj anestézii a v rôznych iných veciach v Čechách. A je tam veľmi veľa Epidurální anestezie? Napríklad. Ja viem, že vy ju potrebovať určite nebudete, ale... A dělal daleko závažnější případy. Ale viete, ono je teraz moderné, inak... Alebo moderné, tak mám pocit, že také dosť aktuálne. A v zrelom veku mať deti, tak možno vás to ešte stretne, potká. Mně? Kto vie? Vy to říkáte, jako kdyby se měla přihodit nějaká nahodilost. Uvidím, když budu chtít, tak budu mít děti ještě. No já zase verím tomu, že člověk někdy mění a osud mení, takže... No někdy jo, ale tak pokud jde o ty děti, tak tam ten osud si člověk určí. Tak vy taky jste si určila poměrně přesně, tak ne? Tak já, no ale stáva sa ľuďom, že někdy to úplně nemajú vo svojich rukách. Ale já predpokladám, že vy už ste skúsený otec, aj manžel, aj muž, takže asi áno. Tak berte to skôr jako spestrenie a takovou jako myslíte, že je príjemnú zaujímavosť. Po 4 dětech dobrý občas si přečíst něco o problémech těhotenství? No keby ste mali viacej hostí jako já, tak možno sa naskytne nějaká krizová situácia, kterou budete potřebovat. A tak to znám z filmu. To je Lavor, horká voda a nějaký ty pleny nebo něco, že jo. To teda znám z těch filmů, ale prosím vás, vy čekáte, vy máte už holčičku, že jo? Já mám děvčatko, Máte ano. holčičku a teďko víte, co čekáte? Tušíme to. A nenechali jste si to zjistit? Nechali. Jo, vy jste si to nechali a tušíte, to je velký odborník, ten váš doktor. Čili on vám řekl, co by to mohlo být, jako. No, tak to... Naskôr sme si to nechceli dať povedať, chceli sme sa nechať prekvapiť, ale nakoniec sme neodolali. Nevydrželi. Čili? A co to teda má být? A potvrdili mi to sice 2 alebo 3 doktory, ale potom, čo mi na Silvestra zhodou okolností 2 kamarátky povedali, že im tiež veštili, alebo no to není veštení, no je takový, to... no s ohledem na to, že to asi dopadlo jinak těm kamarádkám, tak je to vlastně věštění. No, tak už to začínam aj ja brať, že to nikdy není 100%, tak preto hovorím, že tušíme, malo by to být niečo. Mělo by to být něco. Ale nechcem to zakryť. To se mi strašně ulevilo. Já jsem se bál, aby to nebylo nic. No. Nechcem to zakriknúť. A chlapeček by to měl být, jo? Neviem, no nechcem to prezradať radšej. Uvidíme. No, chlapečku je míň, to je větší nervák, že jo? A holčičku už máte, pan manžel by jistě rád chlapečka taky, že jo? Čili o to víc to nechcete. Jo. Ale vy ste vidíte, že vy to za mňa vyťahnete. Ako ne, já to z vás ne, tak je to kluk, tak to víme. Ale to jsme poznali už na tomhle, že jo? Vy jste studovala práva, nebo co? Já jsem študovala práva. Práva. A vy byste teda se tomu chtěla věnovat? Raz určitě, ano. Jo, to by vás bavilo, jo? Ano, bavilo by ma to. Tak mě to hlavně bavilo študovať, ma to velmi zaujalo. No to ale trošku jiný kafe, než to pak dělat, že? A máte práve pravdu. Samozrejme, až časom som, tak nejako sa mi vykryštalizovalo, v ktorom obore by som sa najradšej potom pohybovala. A v ktorým oboru? V ktorým? No, skúste si tipnúť. Jako v oblasti práva? V oblasti práva, áno. Hej. No asi celebrity, ne? No, to dobre tušíte. To jste řekla v nějakém rozhovoru, ale víte. Aha. No, tak ochranu takže vy tady na mě děláte, jako že to je tajný, ale jinda, páda. Váš pan manžel je podnikatel? On je právník. On je taky právník? Ano, advokát. Jo. On je advokát? No. Jo, proto vy tak inklinujete k právu, tečko. A tak moja mama je tiež právnička, teta advokátka, tak vždy trošku tak ma to ovlivňovalo možno, ale... Čili vy jste poznala velmi málo jiných lidí než právníků vlastně. Ale tak mne to prišlo ako zaujímavý všeobecný základ, ako škola. Aha. A sama som si hovorila, uvidím, čo potom bude. Ja si myslím, že s tou školou sa dá robiť čokoľvek, samozrejme. A vy ste se vlastně se současným panem manželem jste se poznala právě, že vám radil nějak právně, že jo? No radil. No tak, jak si byl vám takovou oporou právní, že jo? Tiež mi nějakých veciach pomohol a niečo mi doporučoval. Já jsem někde čet, že asi rok jste se tak jaksi vzájemně podporovali nějak. Je to sranda, ale on byl jeden práve z tých, ktorí ma skôr odradzovali od
od podávania žalôb. Jo. A ktorý ma skôr upozorňoval, že to častokrát nemá zmysel, že sa mám na to vykašľať. Ale on možná myslel v tom smyslu, abyste to když tak dělala přes něj, ne? Ne? No viete, ono pre ľudí, ktorých sa to netýka, to môže častokrát pôsobiť banálne alebo až smiešne, áno. Zavarím, no čo si z toho robíš ťažkú hovoriť, to je hlúposť, nejaká hovadina, hej. Jo, když on to nezažije sám na sobě, tak on je to jiný prožitek. Trošičku to vždy pôsobí inak, no. No a o tom, že byste se případně ještě vrátila k nějakému focení a tak to už neuvažujete? Ale čo by nie, tak ja som si myslela, že samozrejme žena ako matka prestane byť atraktívna a zaujímavá pre klientov a firmy, ale ku podivu som bola milo prekvapená, že stále pracovné ponuky prichádzali a boli tak. Myslím si, jak ono to je, když třeba vám nabídnou, abyste byla tváří někoho, třeba firmy nějaký. Mně to zatím žádný krém nenabídnul. Jak oni to řeknou? Oni řeknou, my bychom chtěli, abyste byla naší tváří, to znamená, já to pak vidím všude, že jo, prostě tu značku a tam je ta tvář. Ale jaký to pak má ještě další souvislosti? Můžu někde třeba se namazat jiným krémem, samozřejmě s tím, že to není vidět, že to nepoužívám. Nebo to je ve smlouvě všechno? Tak toto je zaujímavá otázka. Je pravda, že veľmi veľa prací asi, alebo takých tých zahraničných zakázok dopadá viac menej tak, že je to inkognito tvár, ktorá častokrát nemá vôbec nič spoločné s tým produktom v konečnom dôsledku. Čiže vidíte častokrát v reklame krásne dievča, ktoré má nádherné vlasy, ale ten produkt nevidel ani z lietadla, hej. Ale pritom propaguje, že ďaká tomu šampónu, dajme tomu, má tak nádherné vlasy. Ale potom, keď človek sa stáva akoby osobnosťou, alebo je propagovaný už nielen akoby tvár, ale konkrétne meno. Asi ako meno, tak sa možno očakáva, ale ja to berem podľa vlastnej skúsenosti. Je to v mojom záujme, aby som sama vedela, že ten produkt naozaj stojí za to, že ho rada používam. Čili vy si to vyskoušíte třeba? Ja napríklad príjmam ponuky na práce, veľké zakázky, keď sú dlhodobejšieho rázu. Napríklad teraz propagujem jednu kozmetickú značku, ktorú som ale značením používala už dlhšie roky a ktorá skutočne ako jediná pomohla vyriešiť moje akoby problémy s pleťou. Jste měla problémy s pletí, jo? Trochu áno, no. Ja som veľa cestovala. No tak to je výborný krém, ale to... Úžasný. To je krém jak byč teda. Ale ono taky to těhotenství hodně pomůže pleti, to víte. Je to možné. No to vám říkám jako zkušený. Z hormonálneho hlediska. Já taky vždycky jsme čekali dítě, jsem měl daleko lepší pleť. Ale no dobře, ale neříkejte mě, když vám dám velkou nabídku, řeknu, že za to budou dobrý peníze a nějaký krém, vy se tím namažete, bude vás to pálit, takže řeknete, tak to dělat nebudu. No tak se tím nebudete krémovat, ale co? Tváří budete, ne? Ja sa snažím naozaj propagovať veci, ktorým sama verím. A ja vím, no ale tak... verím, že potom človek to s úplne s iným presvedčením a s iným pocitom robí a s inou radosťou. Ja sa do toho vkladám úplne inak momentálne. Pozor, ale vy děláte zatím jenom kosmetické výrobky, ne? Nie. Tak ja som od odevných automobilových značiek. Automobilový taky, jo? A niektoré autá, pravda, potom jako osobní? Osobné. Já bych udělal na náklaďáky, ale nikdo to nechce. S panem manželem jste se viděla kde poprvé? My sme sa poznali už dlho, to som ani netušila. Aha. A bolo sa ináč tiež... Jo, vy ste to pôvodne prehlídla ako nejdřív. No trošku áno, ale on si to pamätal. No to bývá tak, to chápu. No, on si to pamätal veľmi dobre. Jo, a to je na celý život zážitek. No. Asi áno. No, ja sa tak smejem, lebo si to pamätám. Potom samozrejme som si rozpomenula. Jo, vy ste si opak ako vybavila dodatečne. Ty? V tých brýlach, že v tej kravate, no je pravda, som ho poznala si, keď som nejakých 19-20 a pre mňa v tej dobe paradoxne muž okolo 30-ky, v brýlkach, v kravate, hrozne seriózny pán, pôsobil maximálne seriózne a tak akoby vzdialene a s rešpektom som k tomu pristupovala. A takto, aby som povedala, ja aj mužov som tak väčšinou chápala, keď som mala iný vzťah, vážny, som ich brala tak, dobrý deň, ahoj, a ďalej. Takže ja nie som nejak... No presne, takže ja som nevenovala pozornosť, aby som študovala jeho dušu a jeho poznámky. Ne, tak ale to nemyslím, ale s panem manželem nejdřív jste ho přehlídla a pak jste ho zahlídla kdy teda? Pak sme sa zase niekde stretli pri nejakej príležitosti, ale kedy bola tá osobná udalosť, no, tak to bolo jedno leto,
kedy ja som aj mala, myslím, nejakú vážnu haváriu. To už som bola sama. Jako autonehodu. Autonehodu, áno. A mala som vtedy krunýř a on si ma všimol v aute a potom išiel za mnou. Jo, to bylo takhle doslova jako filmová romantika taková. Áno, ja som vystúpila, on vystúpil jel zo autem svojho za auta. Áno. A to som si vtedy hovorila. Urážnej teda. Jaký šikovný chlapec som si vtedy hovorila, kdo pak to môže byť. Ale zajímavý, že najednou jste si řekla šikovný chlapec a kdyby to udělal před lety, tak byste řekla dalej, hele, nebudeme tady. A najednou byl zajímavý, že jste byla v krunýři, tak jste byla možná taková jaksi vlídnější, ne? Možná to sehrálo svoji roli, ne? A ona si nemal vtedy tu kravatu. Ani vy nemáte, vidíte, dnes večer. Ne, ale... Tak na mě působí ta kravata tak velmi jakoby... Čili on si to na poprvé, myslíte, pokazil tou kravatou? Ne, určitě nie. No já si teraz už nepamätám, či mi vykal, tykal. To je jedno, to není to. Ale tak začal konverzovat, no a já... No ale pravda... jako co začal? Já se nemůžu představit. Tak co máte krunýř, koukám? No co jako... Ale možno byť toho krunýře, tak asi konverzácia by nezačala, no, tak jako, čo sa ti stalo, áno, samozrejme, a nechceš poradiť, pomôcť. Jo, to se dá. Co se vám stalo, proboha? Takhle nějak? No asi, áno, neviem. Tak viem, že vtedy mi aj ponúkol nejakú právnu pomoc, ja som aj riešila nejaké spory, nejakú, žalobu. Takže jsem se při té příležitosti tak dobře, to bylo, až když už jste konverzovali. Začalo to teda tím, že jste vystoupila s tím krunýřem a on hned se tak jaksi zaujatě ptal, co se vám stalo. Myslím, že možno ano, ale já si to nepamatujete? Ale já vím, že přiznám a nepovím to. To by se asi hněval. Co nepovíte? Teraz jsem si na něco vzpomenula. Ježiš, to by mě ale zajímalo. Nie, nepovím. To by... A na co jste si vzpomněl? Jako co říkal, ne? Nebo co čím přišel, hej. On má takovou milou známku. Ale to je zvláštne. To nechápem dodnes teda. Teď už je to jedno, ale ne? No tak to poviem, aby ste zase si nemysleli, no tak to právě, nenavezuje to na seba. vždycky ještě horší neříct to. On mi tvrdil, a vidíte, to možno, že tak nebolo presne, ako som si teraz domnievala. On mi tvrdil, že má nejaký starý kalendár, či by som sa mu nepodpísala. Jo, takhle začal. Čili klasik. Že... Andrea Benešová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ondřej Brzobohatý. Ondřej Brzobohatý, herec, zpěvák, muzikant, moderátor. To je vaše? To jsem tam zabudla já. Já jsem se lekl, že to jste mi přinesli. Silvova metoda kontroly mysli. Prosím vás, to taky byste mě doporučila ráda, jo? Ja som sa chcela trochu pripraviť v prípade, že by ste náhodou sa začal na to pýtať, viete, lebo teraz sa to rozoberalo nejak v tisku, aj nedávno sa ma na to pýtali niekde v televízii, tak som chcela byť viac pripravená, odbornejšie na to odpovedať, ale nedošlo na to. Nedošlo na to, som to nevyužila. Je to kontrola mysli, to já si rád přečtu. Ondřej Brzobohatý, herec, zpěvák, moderátor, hudebník. Ještě mám říct něco? Ne, tak já jsem... Vy jste moderoval první Superstar, ano, že? Ano, první a druhou... Druhou jste odmít? Ne, to jsem odmít, no. No, to se málo ví, že se to odmít, protože tady je bývá zvykem, že ten člověk to chce pak dělat až do smrti a naopak řve, proč už neděláte Superstar. A vy jste to přitom odmít, a proč se vám jako nezdálo, nebo co? No, mě to... jste to dělal dobře, tu první. Děkuju. Já to nakoukal, říkají to lidi, ale... Jo. Tak děkuju. Mně přišlo trošku jako zbytečný to dělat znova, když už se vlastně jako našlo těch pár talentů, těch pár lidí, který podle mě zpívali dobře. No a pak vlastně záhy ještě si ani nestačili doprodukovat vlastní desky a už jsem měla jako točit další řada, tak mi to přišlo hloupý. A já jsem vůbec jako tenkrát jsem byl dost naivní
Jo, tak vy jste chtěl být takový, aby jako ty vyprodukovaný nebo vygenerovaný nový hvězdy se jak si etablovali. Ano, a aby to třeba za 5 let mělo další význam. Aby ten pořad byl dodavatelem těch hvězd v takovým rytmu určitým. No, ne tak dodavatelem hvězd, ale aby jakoby za těch 5 let zpěváků. by zase měli šanci třeba lidi, kterým bylo 15, tak by jim teď bylo 20 a zase by měli možnost jako že by to bylo nějaký... No ale tak vy jako muzikant a zpěvák, jak se na to koukáte? Na tu scénu českou hudební? Českou hudební scénu, no to Co je... si o to myslíte? To je zajímavá. Jo? Čím je zajímavá, prosím vás? No asi tím, že není tak pestrá. Že je taková jako, není... Podle mě kolikrát, mě třeba strašně vadí taková ta jako přílišná melancholie v těch písničkách. A moudrosti hodně, takový pseudomoudrosti. Hodně takových jako pseudomoudrostí a takových jako zvláštních frází, kterým většinou jako v těch textech jako moc nerozumím. Dobře, ale máme rádia, máme televizi, máme všechno to, co mají všude jinde. Ano. No a já mám takový pocit, že to nějak jsou takový stojatý vody trošku, nebo že já to teda já si spíš myslím, že lidi se jako bojí dělat vlastní věci, jako, nebo vlastní věci, že to jsou častokrát takový jako plagiáty, že když zrovna frčí v Americe Timbaland, jako nejslavnější producent, který prostě produkuje už snad, já nevím, pro všechny, tak že najednou jakoby se to u nás snaží ty lidi dělat třeba podobně. A to většinou jako končí hodně špatně, protože to prostě nikdo jako nemůže udělat jako úplně stejně. To jako kdyby vy jste chtěl být Brad Pitt a... No ne, tak... Mě to do teďka nenapadlo, já jsem to zvažoval. A co ty pořady v televizi sledujete, to trošku takový ty o hudbě, zpěvácích a tak? Oni nějaký jsou? Já se ptám vás, já nevím. No já o žádných moc nevím. Já vím, že jako u nás třeba v rámci nějaké hitparády to jako vůbec nefunguje. Tak jedna televize, která neustále vysílá klipy a jedna hudební televize, ale na to se zase tolik lidí nedívá, jako třeba na ostatní televize v rámci sledovanosti, tak někde na nějakém jako hodně vzdáleném místě. A jinak jakoby vlastně u nás to tak jako není, u nás to nefunguje, u nás opravdu ten trh je tady tím hrozně oslabený, protože jako všude v Americe, nebo třeba ne v Americe, ale na západě ty televize jsou, existují, mají svoje místo v té sledovanosti a tím pádem i ten trh jako hudební je taky jiný, že jo? Já vím, ale to, aby to mělo to svoje místo, tak jeden problém je, že musí zaujmout dostatek lidí a pak musí být taky nějak korektně distribuovaná. Se podívejte, jak vypadají ty televize po digitalizaci. Se nám všem zhoršily televize. No ale víte, já vždycky se právě. Ale opravdu to je pravda, já jsem už z toho úplně vynervovaný. Co to tady provedli? Kolikrát... to zdržovali asi o 5 let nebo o kolik a pak vysíláme se právě. Ne, ale hlavně to dopadá tak, že třeba teď se bude někdo dívat na vaši show a teď já se budu chtít snažit jako něco říct, nebo budu říkat nějakou historku a přijde k pointě a řeknu, no a vlastně se zjistilo, že... No. A takhle to bylo. No. Ne, ale... Tak já u té televize normálně skutečně kvetu, protože to už je pro mě házím ovladačem po televizi. To jsou lidi, co říkají, že ztratili druhý program, pak jsou jiní, co se chytli nějakou jinou televizi, ale přišli o tam. A se vám to tak rozkostičkuje vždycky. No, čili my zatím zápasíme o to vůbec vysílat. Řekněte mi, čím to je? Jako, co se děje? Jakoby to je nějaký jako tohle vysílání? V tom jsme jako machři. V tom. Trvá nám to nejdýl a pak to nefunguje. A pak ještě mám rád, jak říkají, prosím vás, jestli vám nejde dvojka, tak máte špatně anténu, musíte ji mít horizontálně. Od 2. února horizontálně. Naopak 1 vertikálně. Čili musíte mít jednu anténu na druhé, jednu na první, čili plnej pokoj antén. Já si myslím, mámo, běž tam, jdem se koukat na jednu. No ale ty programy za to stojí, kdo by to neudělal. To je pravda. No ne, tak dobře, ale tak jak si představujete, že by se tím člověk tady mohl živit, jo? Tak asi byste se chtěl živit hudbou, ne? No strašně rád bych se chtěl živit hudbou. A když tady tyhle ty důležitý nástroje, jak si, myslím, ty komerční nebo ty, které jsou pro tu práci důležitý, jak to dopravit k lidem, jak to ukázat, tady tak nefungují, tak je to tady o to těžší. Zaplať pánbůh třeba pro mě jako pro muzikanta, skladatele. A vy skládáte taky, já skládám, tak existují i reklamy, kde já můžu třeba složit nějaký reklamy a tak tím si vydělává docela slušný peníze. No zase to taková jako neúplně práce jako pro umělecky vás to totálně jako neuspokojí. Úplně ne. No, ale tak zase na druhou stranu, když víte, že můžete díky tomu zaplatit nájem a tak. Ne, tak to je nádherný pocit. Tak to zase jako spokojený dost. Ne, to znám dobře. No. Zaplacený nájem je jedna z nejkrásnějších věcí. No, právě. No a to hraní, když vám nabídnou roli, tak ji vezmete, ne ve filmu třeba nebo v televizi?
Ale jako zase já jsem do toho nějak úplně jako nenutím. Tak do televize já jsem přijal roli v jednom seriálu. A pak jste zase taky odešel. A pak jsem odešel. A vy jste takový odcházeč. Já jsem takový odcházeč. To oni v Česku hodně blbě snášejí někdy. No to je špatně. Že jo? To jste jako nadutej. No to jsem buď nadutej, a nebo se to pak převede, že už mě jako nechtěli. To je taky jo, jako ono se z toho musí udělat. Ne, my jsme ho vykopli, ne? No a moderování, tak to vám šlo moc dobře. No moderování sice šlo, ale to bylo takový, že jsem si přičich vlastně k tomu nejlepšímu, co šlo, protože ten pořad byl jako fantastický a měl velkou sledovanost a opravdu to byla jako obrovská show. Tak pak mě samozřejmě ještě nabízeli nějaké jako další pořady. A to už se vám zdálo proti tomu? No jenom, že to už, že jo, to je jako kdybyste, představte si, že by vám někdo nabít třeba pozici něčeho, na co byste měl vlohy, jakože já ten moderátor nejsem, ale třeba jsem na to měl ty vlohy, tak třeba vy byste byl, já nevím, back vokalista u Karla Gotta. A... Máte samý divný nabídky pro mě dnes. Začal jste s Bradem Pittem, hele, a teď jsem skončil v Gottově sboru. Jenom mě to napadlo, že byste Za tu chvíli, co s váma mluvil, šel hodně dolů. Jako. Dobře, tak u Michaela Jacksona. No teďko taky ne. Jo, tak taky ne. Ten se rozpadá před 15 lety. Tak já už nevím, tak kdo by vám tak jako byl sympatický. Ne, vy volíte blbě ty nabídky, to není pro mě sympatický. Ale tak byste chtěl říct co? Že nechtěl jsem říct, že najednou byste si přičech k něčemu, co je prostě fantastický a co víte, že už jakoby, pak už by to takový nebylo. Pak byste měl dělat třeba, já nevím, z Boristu u Evy a Vaška. A už... Což jako je mírnej skok od toho Jacksona, ale... Hele, z hlediska perspektivy je to perspektivnější Eva Vašek. Za prvé, za druhý sbor nemají, to jste si nevšimli. A za třetí, co bych jim rád dělal, je agent. A agenta bych dělal radši Evě Vaškovi než Jacksonovi. Tam jediný, co bylo zajímavý, byla ta jeho hacienda, co jí stejně nedávno prodal Jackson. No, a tu Eva Vašek budou mít za rok. Ale Ondřej, tak vy jste slíbil, že nám tady taky zahrajete. Ano. A mohl byste mě říct teda ještě předtím, co to zahrajete? Já zahraju píseň, kterou jsem nedávno složil a jmenuje se 7. Nedávno, to znamená kdy asi? Před měsícem. Čili máme něco čerstvého? Je to čerstvý, já jsem to nikdy nehrál před lidma. No tak to je krásný. A budete k tomu i zpívat? Ano, budu se snažit zpívat. Tak se budeme těšit. Dobře. Tak, prosím. Děkuji. Sedm let žijeme ve stejném bytě, dva jiné životy, rychle a skrytě. Ženou se do nikam navzdory realitě i snů. Dvě cizí tváře na jedné stěně, dva různé příběhy ve společném jméně. Ti, co se bezhlavě vydali na pospas dnů. Proč vlastně zrovna my dva, lámu si hlavu, když každý ráno, lásko, vařím ti kávu. I když pak v noci každý na jinou stranu jdem spát. Sedm let uběhlo v jediné větě, při tvé ranní kávě a mé cigaretě. Odpusť, že nevím, zda chce se mi plakat či smát. Jako dva cizinci na jedné lodi, která však pluje jen když se to hodí. Jinak jde ke dnu, ale tak už to chodí. Co s tím? To, co už bylo, nedá se vrátit. Však to, co bude, můžem na dobro ztratit. Co když tě po sedmý sloce nikdy neuvidím?
7 let stejně jak je slov bez refrénu. Když neměl život, proč píseň má mít změnu? Snad jednou dopíšu ji celou na tu stěnu. Kdo ví? Ondřej Brzobohatý. Krásná písnička, Ondřej. Ondřej Brzobohatý. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Daniel Frinta. Daniel Frinta. Vy jste příbuzný s panem Emanuelem Frintou? To byl můj otec. Otec. Tak gratuluju. A vy jste, je k čemu? Vy jste, jak jsem se dočetl, sociální a teď makrobiolog, nebo jak je to? No, ne, sociobiolog. Sociobiolog je taková věda. Pardon, co je v tom košíku? To vy nevíte. Ano, správně. Jak jste to poznal? To byla odpověď za $1 milion. Jak jste to poznal? Možná trošku podle té otázky, ne? Řekli mi to. Řekli, jo. Ne, já Produkce by nařídil, ale prý vám to neřeknu. Čili se mnou tady bude celou dobu košík. Ještě je 2. Ne 1. To by bylo málo. Ještě Dobře. tenhle. Aha. Čili máme 2 neznámé košíky. A ještě jeden. A 3. Aha. To připomíná trošku ty ruský babky takový. Ano. Skládačku. A teď si představte, že já nevím ani o jednom košíku, co v něm je. To je výborný. No. Můžete otevřít. Můžu otevřít. Ne, ale tak ještě, aby jsme to vysvětlili. Jak jste říkal přesně? Začneme s tou sociobiologií. Je to tedy věda o sociálním chování zvířat a lidí. No to je strašně zajímavý, protože já jsem se právě tam dozvěděl, že oni zvířata se zdaleka nechovají tak, jak si to lidi o nich vyprávějí. Můžu to během toho odvídat? Opatrně. Počkejte. Je tam zvíře? Je. Je tam zvíře? Tak odevřte nám ten košíček. Ne, tenhle ten otvíráte vy. Tenhle otvírám já. Jo. Ono to může vyskočit? Ne, vyskočit ne. Ježišmarja, tady je had. No vidíte. To nemůžeme. Pozor, ona je těhotná. To ne, takže se tam tady nelekejte, to si nemůžeme dovolit. No už se lekla, no. Teď budeme chvíli čekat. Napijte se vody. Andreo, napijte se vody, já vám dám když tak další. Tak já mám zkušenosti, já jsem před 3 dněma rodil štěňata, měla náš pes. To si pak vidí. Tak jako to by nebylo stejný, ale... To si pak vyříte s panem manželem u soudu tyhle výroky. A to... Když se budeme věnovat tady sociálnímu chování zvířat. No a toho hada jsem rodil já. Jako... Tohle, jo. A co to je za hada? Já to nemůžu tadyhle kvůli... To je kubánský hroznýš a je to objekt našich výzkumů. Je jedovatý? Není. Není, to byste to sem nenosil. To bych tady je sem. taky něco, čeho se Andrea lekne? Taky. Taky. Tady taky. Ne, no, ne tolik. Ne tolik. To můžete. Můžete, já nekoukám. Tak se nekoukejte a já vám když tak neřeknu, co tam je. No to byste se lekla daleko víc. Nekoukejte se sem, já to vyndám na chvíli. Nekoukejte. No ne, tak je. Počkejte, můžu to vyndat? Můžete. A nepochroumám ho nějak. Ne. Nekouše to. Musíte ho pevně chytit. Ne, tak to udělejte. No. Pevně chytit. Andra, nedívejte se. Krásné. Je narozené v Čechách. Ale vypadá dost urputně jako. Má občanství, i když je původem teda z Nový Gvineje. A to jste taky rodil vy? Toho ne, ale 10 jsem jich rodil teď. 10. Letos.
Já se rodil, je silný výraz. Asi jste u toho, když ten had to tam někde vrhá, ne? Počkej, No zalez. Ježiš! Tak, počkejte. Ne. To nemůžete, člověče. Nebojte. Zvířata mám rád, ale... Ale vy jste se do té doby na to koukala a teď začnete. Ježišmarja. Andreo. Ona mě bouchá. A že v tom třetím prvku. Počkej, a co se stalo? To je nějaké nechutné. Už to prosím vás nevydávejte, protože na mě po každý Teď jste bouchne. se celou dobu. Andřej, vaše noha, tadyhle ohrožená těhotná žena je trošku nebárudy, ne? Zbytek života odkulháte, co mi do toho, ale... Vždyť jste se na to celou dobu v klidu dívala. Ježiš, já nevím. Až když jsem mu dal čepičku, jak jste začali. Já jsem už viděla, jak mi tady někde vleze. Nevleze. Prostě nás mělo, když tak umlátíme tady s panem. Printo, máme tady tohleto na ty případy. Drží A tady tohle je, s váma je to ostrach teda. A měl byste říct, že nemáte chodit do pořadu s těhotnejma. A tady je co? Tam je hrozný šalec z Madagaskaru, ne z Kuby. Tak je takovýhle vylejzavej. Je vylejzavý, ale je úplně hodnej. Nekouše. Teda většinou. Ježišmarja. Andro, nedívejte se, prosím. Koukejte se na druhou stranu a já tady vytáhnu tohleto morčátko. Ukažte. No, tak pane Krausi, srovnej... Nedívejte se! Maria, tak to není možné. To není možné. A vy jste ještě prohlíd, že? My si je prohlídneme a já pro vás přijdu. Pojďte. Pojďte, já pro vás přijdu. Pojďte. Kdybych se nevrátil, tak rodíme. Ne, dobrý, já se si... Tak je to dobrý. Ona si tam sedla, dívá se na to v televizi. Tak. A teď rychle ty vaše hady, hele, dokud tady není. Ale nemusíme otvírat, to je zbytečný. Není, podívejte, nechaďte ho. No, ukažte, no, teď ho chyťte. Dobrý, jenom o tu skleničku pozor, aby se jí něco nestalo. No chytněte ho, hele. Jo, no tak ho zase dáme do košíku. Tak ten dáme do a teď mi košíku. řekněte, je hezký nebo ne? Je nádherný. Je nádherný, dobře. No. Tak. No, ten je nádherný, dobře. vypadá to, že já taky možná porodím a tadyhle. Toho už jsme viděli. Tohle jsme viděli. A ten druhý. A tohle je ten, co jsme radši... No, je hezčí nebo není? A ten nebyl venku, tenhle. Ten nebyl, ale toho Tak ať nevím. si projede taky. No, to jste možná nemusel. Co je? Jo, takhle. On tam nebude chtít. Kam? No to, když se nevrátí, tak jsme přišli o Verešovou. Ježišmarja. Z něj něco kapalo. To jsou repelentní To mě látky. jedno, mě to káplo do vody, hele. Nepijte se. Co jsou takový mýty falešní podle vás? Nebo hlavní takový? No, hlavní mýty jsou, že například si myslíte, že to zvíře chce být v něčem velikým a ono je úplně nadšený v tom malém. Čili tenhle had je daleko šťastnější než ten v tom velkým. No, to ne, ale on je daleko šťastnější v tom malém košíku. Počkejte, jak jste na to přišel, že on je tady šťastnější? No, on si tam zaleze, když musí, do nějaký... Prostě prohada je krásný, když sedí v něčem malinkým, teplým a nemusí chodit ven. A vy jako je pozorujete ty zvířata a studujete to, jo? Ne, já o tom přednáším. No. A jak dobře víte, když někdo něco přednáší, tak potom už nemá čas to dělat. Já mám studenty ano, a ty to dělají. Studenti to studují. No dobře, ale třeba zoologická. Je to týrání zvířat nebo No ne? není. Není. Teda mohla by být, ale dnešní moderní zoologické zahrady nejsou moc týrání. Ono, ta příroda je dost týrání zvířat. Příroda je týrání zvířat? No, teď se tam vraždějí, No to mají se stres. No to, že mají stres. Zaprvé, jak jste na to přišli, nebo jak se na to přišlo, že mají No, stres? my odebereme jejich s prominutím výkaly No. a zanalizujeme,
stresové hormony, kortikoidy. A vidíte, No. že to tam je. No. A oni jsou nějaký takový typický stresaři, jako? Třeba myši jsou stresovaný? No, Těm bych to přál trochu. jo, docela často, ale ono v podstatě každý zvíře občas je stresovaný. Ne, ale každý zvíře v rámci situace, V jo? rámci situace. Aha, a co je taková? No tak samozřejmě, když na něj útočí nějaký. Když na něj někdo útočí, nebo když se v zajetí, když mu vyměníte piliny, Když mu vyměníte to, co lidi když tak... jde do čistýho, tak to je stres. Ta péče, Ta péče, ano. to je ta katastrofa. To je ta My katastrofa. to aj máš špínu, a dáme čerstvý hoblinky a on se zhroutí nervově. Tak Ale se my to může. nepoznáme. Tak my to poznáme, když to změříme. Když to změříte, no, ale jinak jako ten člověk, co měří, a třeba morčeti, když vymění plyny, tak taky ho stresuje. No, to záleží na to, jak to mrče je zvyklý na takovou proceduru. Jo. Vy máte hady, myši a co ještě? Ještěrky. A teďko, co bych dělal doma pro to, abych je mohl nechat žít, jak vy říkáte? No, musel byste je dobře ubytovat a krmit, pečovat o ně, rozmnožovat. Dobře a tak ubytovat dále. ještěrku, mohl byste mi to trošku nastínit? No tak to snad víte, ne? Nevím, já jsem ještě nebydlel s ještěrkou. Nevím. Jsem bezradný. Pokud by šlo o ještěrku, jak já vůbec nevím, co mám dělat. Jaký má ráda nábytek, nebo co? Nevím. Já vám potom pošlu návod. Pošlete mi Pošlu návod, návod, jo? ano. Jak má být zařízený No, pokoj? no, Aby no. nebyla stresovaná, že? No to jistě. A vy pak přijdete, vezmete si výkal a řeknete, pane Kraus, ta je ve stresu. No to by bylo trápení. Čili ono ještě hrozí, že budu trapič, když ji budu mít. 3 roky. 3 roky. Jo, pak její přirozený zánik. Ne, ve vězení. Daniel Flinta! Andrea Verešová, kterou jsme dneska zachránili. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden. Nashledanou. Buď tady v divadle Ponec, anebo u televizních obrazovek a uvolněte se, prosím.